vítám na kanále Mapezu Zahrady u druhého videa z cest. Před pár dny jsem pro vás natočil první video, který teda zatím jsem se rozhodl nevydávat. Chtěl bych ho vydat společně až s tímhle videem, protože to první video bylo takový vyloženě povídací. Chtěl jsem v něm spíš nastínit, o čem by tato videa měla být. Doufám, že dneska už to bude takový trošku konkrétnější, ukážeme si, co kam vezeme. Takže teď momentálně máme naložené zboží, vydáváme se za zákazníkem k Chomutovu. Zákazník má objednáno 5 korýtek v takové trošku netypické, unikátní šedé barvě, protože se jedná o koryta, který mají reliéf dřeva. Takže to si pak později ukážeme, proto šedá barva. A korýtek je 5, celkem to je nějakých zhruba 180 kg, co mu tam vezeme. A cestou se stavíme ještě v Neratovicích, v Mělníku. Tam v podstatě vezme nějaký drobnosti, nějaký pítko, tam je tuším nějaká japonská lampa. A vracet se budeme někde u Kolína, tam je myslím taky zákazník s nějakou japonskou lampou. Takže v podstatě takový, měl by to být takový klidnější den, doufám. Cesta by snad taky měla být v pořádku, takže uvidíme, co nás bude čekat. A pokusím se pak někde cestou zastavit, abych vám ukázal konkrétní věci. Jo, ještě jsem zapomněl, je tam taky ta výlevka, ta 60-kilová, v podstatě, která byla zmiňovaná i v tom minulém videu. Takže to tam paní dovezme, má k tomu myslím nějakou malou vázičku. Co se událo v těch předcházejících dnech, tak teďka jsme tam měli 2 dny, kdy jsme dělali spíš balíky, protože to byly takové drobnosti, byly tam nějaké malé vázičky, pítka a japonské lampy, takže to se odesílalo DPDčkem, protože to šlo v pohodě zabalit bez problému. A to riziko poškození, když to pořádně zabalíte do polystyrénu, dáte si s tím tu práci, tak tam je minimální, samozřejmě pokud to pak tomu přepravci spadne někde s rukou z výšky z metru, tak to je průser, to s tím prostě nic neuděláte. Nicméně nějaký běžný zacházení na tom autě toho přepravce by to vydržet mělo v pohodě. Takže tam se odesílali nějaký balíčky, abychom to neměli tak moc rozlítaný, protože teďka ještě do konce týdne toho nás čeká docela dost. Dneska, jak jsem teda říkal, máme tam nějaký ty severní Čechy, ten Chomutov a okolí. Zítra ještě tam je v plánu nějaký Rokycany, nebo poblíž Rokycan, tam povezeme velkýho lva. Asi 215 kg nebo něco takového. Tam teda zákazník chce usadit i přímo v zahradě, takže uvidíme, jak se nám podaří. Cestou tam k tomu vezmu asi nějaký, ještě tam je taky nějaký soška jezevčíka, tuším. Takže tam vezmeme, uvidíme, jestli ještě něco přibude. Každopádně zítra je pátek, takže doufám, že to bude takový volnější, ať už tam je nějaká příprava na ten víkend. Každopádně ten líček stejně dá asi trošku zabrat, takže zapotíme se. Tak, už jsme kousek u Chomutova, kam teda vezu zákaznici zahradní výlevku. Tu už jsem ukazoval při té předchozí zastávce. Nicméně, teďka máme tady trošku časovou rezervu, takže se na ní koukneme ještě jednou. Já nerad k zákazníkům jezdím pozdě. Nakonec to vyšlo, že jsem tam byl na minutu přesně na domluvený čas, což bylo super. Takže spodní část výlevky takhle nějak vypadá z vrchu. Z boku se tam teďka moc nedostaneme, nicméně takovýhle nějaký je relief. Přesný rozměry teďka z hlavy nevím, ty jsou každopádně na stránkách, jak jsem zmínil. Je tam otvor pro připojení odpadu, eventuálně pokud víte, že tam nebudete vylévat nějaký větší množství vody, dá se to postavit pouze na nějakou drenáž.
a nechat jenom jakoby vodu vsakovat. Tohle ta spodní část výlevky se dá taky potom použít i například jako květináč, který se dá skvěle postavit ke zdi, má to rovný záda. Na spodní část výlevky teda přijdou její záda, tam je opět otvor, tentokrát pro připojení vody, zase průměr nějaký zhruba 4 cm, takže v pohodě se tam vejde i nějaký přechod na ventil, pak záleží na vás, jaký použijete ventil, pokud si vám dáte nějaký zahradní, klasický, dá se tady na to dát tato kytička ozdobná, pokud použijete třeba mosadný ventil s nějakou už ozdobnou růžicí, tohle tam dávat nemusíte, budete mít růžici už přímo na ventilu. Takže jinak, tohle je takovej, myslím si, fajn produkt, hodně se prodává, je tam super cena, proto jsem chtěl ještě se na to jednou podívat, abych vám takhle nějak ty záda aspoň trošku nafilmoval. Doufám, že to zase bude trošku jinačí, nežli na těch fotkách, které jsou na našich stránkách. Myslím si, že to je hodně oblíbený u zákazníků a za tu cenu, za kterou to prodáváme, si myslím, že to udělá radost většině z vás. Takže to tady máme tuhle výlevku, pak už nám tady budou zbývat jenom ty korítka, které taky vyložíme a jedeme dál. Tak, já se vracím zpátky, teď teda mám namířeno zpátky na Hradec. Cestou se teda stavím ještě u toho Kolína, tam přijde jenom nějaká ta jedna menší japonská lampa. Když ten dnešek shrnu, tak se rozvezlo zboží, který když by se mělo balit. Těch 5 koryt to by byla určitě jedna paleta, zbytek by se dalo dát asi do balíku, to znamená nějakých asi 5-6 balíků. Když bych to měl balit nějak trošku pečlivě, aby to vydrželo zacházení na té přepravní službě, počítám nějakých 5 hodin na ty balíky plus nějaká ta paleta. Takže 6 hodin minimálně by to bylo, spíš možná 7. Když to vezmu, tak dneska ráno jel jsem teda do skladu naložit si věci. Ze skladu jsem odjížděl někdy zhruba o 9:30. Teď, jak to tak vypadá, pokud se něco nestane, o 16:30 bych měl být doma. To znamená taky nějakých 7 hodin v autě. Takže to je asi jeden taky z těch důvodů, proč se to snažíme všechno takhle jakoby zavážet osobně, pokud se to takhle nějako rozumně sejde, protože ve výsledku časově to vyjde na stejno, akorát jedna obrovská výhoda tam je, že vím, že těm zákazníkům se to zboží dostane v pořádku, že prostě se mě to někde nerozbije cestou. A pokud by se to náhodou mělo stát, tak to můžu okamžitě řešit. Nemusí se pak řešit nějaký reklamace přes tu přepravní službu a takový. Takže tohle to opravdu je takový jakoby spolehlivý způsob, jak dostat zboží k zákazníkům. Proto taky se to snažím preferovat, pokud to je aspoň trošku možný, zavážet to zboží takhle vlastním autem. Takže pro dnešek to asi bude všechno. Zítra, jak jsem zmínil, nás tam čeká socha lva, 200 kg někam k Rokycanům. Plus nějaký drobnosti cestou. Na příští týden vím, že už tam je v plánu zase nějaká Jižní Morava, Brno, nějaký Uherský Hradiště. Uvidíme, co tam ještě k tomu nám všechno přibude. Pokud se vám tohleto video nebo i to předchozí video bude líbit, budu velice rád, pokud to oceníte nějakým lajkem, komentářem nebo připomínkama, dotazama, a budu rád tady v těchto videích pokračovat, protože
bych chtěl ukázat, jak prostě naše firma funguje, co se týká doručování těch zásilek, že opravdu se snažíme k těm zákazníkům přistupovat téměř individuálně, snažíme se udělat všechno pro to, aby to zboží bylo k ním doručeno v pořádku, i když prostě většinou se jedná o věci, které jsou těžké, které jsou křehké a prostě je to náročné na tu přepravu. Každopádně snažíme se to dělat tak, aby to bylo u toho zákazníka vždycky v pořádku. Samozřejmě taky, aby to vyhovovalo nějak časově, termínově k tomu zákazníkovi, takže tady pak je i možnost pro nějakou dohodu, kdy to je nejlepší tomu zákazníkovi doručit, protože co si budeme povídat, když to dáte na přepravní službu, ty kurýři mají nějakou trasu, kterou jezdí víceméně podobně každý den a v podobný časy, takže tam jakoby ta flexibilita moc není, což tady v tomto případě, že to vozíme sami, tak je téměř vždycky, anebo je nějak, vždycky se dá najít nějaké řešení. Takže děkuju za jakýkoliv komentáře, za jakýkoliv hodnocení a doufám, že se uvidíme u dalšího videa. Pěkný den a mějte se krásně.